Krásný letní podvečer, vážení přátelé. Je pondělí a já jsem tady s vámi, pro vás a pro nás, pro všechny, s pořadem Nad dopisy posluchačů. V první řadě bych se rád vyjádřil k posledním událostem. Já nevím, jestli jsem tady hovořil, ale asi jsem tady nehovořil o tom, že, protože mi to tak až nezajímá, ale paní Bobošíková je volebním lídrem hnutí Volný blok v Praze. Co ale není známé, že paní Bobošíková, která měla má ty své pořady, hodně tam má paní Lipovskou, k té se taky dostanu, tak v podstatě hovořili v celkem příznivě vůči SPD. Jenomže potom paní Bobošíková požádala SPD, zdali by jí nedalo na kandidátku na volitelné místo, a SPD odpovědělo, že jim je líto, ale že mají svých kandidátů dost, tudíž že s ní na kandidátku nepočítají a nebudou jí tam dávat. A protože víme všichni, že má paní Hana Lipovská vřelý vztah s paní Bobošíkovou, a i když jí pro střed zájmů nadávali, že vystupuje na tom bloku nebo na tom videu paní Bobošíkové a zároveň je v radě České televize, kde to je se zájmu, tak ona to odmítala. Paní Lipovská naopak byla požádána, zdali by nechtěla kandidovat za SPD, protože se do té rady České televize dostala právě a především po dohodě, domluvě a hlasy SPD. Nebýt hlasů SPD, paní Lipovská by v radě České televize nebyla, byť jí nominovala ta arcibiskupská diecéze, nebo jak se to jmenuje. No a jakmile se paní Bobošíková dozvěděla, že nebude na volitelném místě na kandidáce SPD, tak paní Lipovská náhle otočila a dokonce předtím vyhlásila, a pro mě to bylo překvapení, protože jsem věděl, že se dostala do té rady zásluhou hlasu SPD, že SPD se snaží ovlivňovat radu České televize. No, mě to docela zarazilo, říkal jsem si, co to ta ženská říká. No a teď jsme se dozvěděli, že paní Lipovská je volebním lídrem hnutí Volný blok v Pardubickém kraji. Já jsem přesvědčen o jedné věci, vážení přátelé. Nebude jim to nic platné, protože jestliže paní Lipovská ještě před volbou do Rady České televize úzce spolupracovala s SPD a věděla, že ji tam bude SPD protlačovat, abych tak řekl, tak jsem předpokládal, že tam bude jakási loajalita. A ne, že by tam tlačili na nějaké věci, to už ať si dělá ten radní, jak chce, ale očekával jsem nějakou loajalitu. Neuvědomil jsem si, to jsem dostal informaci minulý týden, ještě předtím, než jsme se dozvěděli, že paní Lipovská bude volebním lídrem za Volný blok v Pardubickém kraji, že má velmi úzký vztah k paní Bobošíkové a v podstatě i v radě České televize říká to, co jí v podstatě poradí paní Bobošíková. Paní Bobošíková byla taková řídící jednotka paní Lipovské. A já si říkám, jestliže člověk je, pro mě to je nepochopitelné, já neumím, nikdy jsem to neudělal a neumím zradit člověka nebo partu, která mi v něčem pomůže, a já bych ji potom takhle mírných stýrných zradil, pro mě to je zkrátka nepředstavitelné. A tak si říkám, co paní Lipovská udělá s tím střetem zájmů, protože ta legislativa o členech rady jasně říká, že nesmí mít jinou státní funkci, že ona nesmí být poslancem. Takže
Paní Lipovská to udělala, na rozdíl od Tomia Okamury, k tomu se dostanu za chvilku, to udělala velice, řekl bych, teďka hledám marně slovo, no fikaně, řekněme. Ona se nevzdala mandátu v Radě České televize. No, jestli to nevíte, tak za mandát v Radě České televize to je 40 nebo 50 tisíc bruto měsíčně. Jenom za to členství dostává hrubého 50-60 tisíc. Myslím, že 60. No proč by tam tedy končila? Ona si počká, co kdyby byla náhodou zvolená a Volný blok se do parlamentu dostal, si říká. No a tam samozřejmě je základní plat 96 tisíc korun nějaké drobné. No tak by se vzdala mandátu. Ten mandát je na 6 let, takže ona by v podstatě vyměnila zbytek těch let za 4 roky ve sněmovně. A teď se podívejme na to, jak by měl postupovat čestný člověk. Tomio Okamura, když zakládal Úsvit, tak byl za vlastní peníze jako samostatná jednotka zvolen senátorem za Zlínský kraj. A měl tam 6 let jistých, protože i senát je na 6 let. To, že se každé 2 roky konají senátní volby, po každé někde jinde, no je to logicky, protože podle legislativy se každé 2 roky mění třetina senátu. Takže ale každý senátor tam je 6 let. A když Tomio se rozhodl, že založí politickou stranu, protože zjistil, že senát je na 2 věci, na nic a na prd, tak a jenom na to, aby si tam cestovali po světě za peníze daňových poplatníků, jinak že to tam nemá vůbec smysl, tak se vzdal mandátu senátora a šel do boje o poslaneckou sněmovnu. On se vzdal, znova opakuju, Tomio Okamura se vzdal mandátu senátora ještě před volbou do poslanecké sněmovny. To znamená, on nevěděl, zdali se s Úsvitem tehdy do sněmovny dostane či nedostane. Ale považoval za čestné, a sám mi to tady takhle několikrát říkal, když jsme seděli, aby v podstatě nepodváděl své voliče, že se vzdá mandátu a teprve potom půjde do volebního klání. Kdyby byla paní Lipovská stejně čestná, jako je Okamura, tak teď, když začíná kampaň na plné pecky a ona se rozhodla, že bude kandidovat z prvního místa, protože tak byla oslovená asi, tak by se toho mandátu v té radě televize vzdala. Ona to ale neudělala. No co kdyby nebyla zvolena? Co by potom dělala, že? A já jsem přesvědčen o tom, a počítal jsem, kolik je potřeba hlasů, tak já jsem přesvědčen o tom, že to udělala paní Lipovská z jejího hlediska velice rozumně, protože do té sněmovny se Volný blok nedostane. A řekl bych, že oni s tím ani tak moc nepočítají, spíš počítají s tím, že tam spadne nějaký ten státní příspěvek, že budou mít víc jak 1,5% hlasů. Já jsem původně myslel, že to ani na to nedosáhnou a teďka si říkám, no těch 1,5% těch zhruba 70 tisíc hlasů by mohli dostat. A zase tady vyvstane problém. Kdysi před lety založila paní Bobošíková Suverenitu. Přifařila se k ní pan Hanik se svojí nějakou tou partají a rozjeli kampaň. Paní Bobošíková tam přitahla ještě paní Janu Wolfovou a pan Hanik nebyl rád, protože oni dostali, jak už jsem to tady několikrát říkal, celkem 39 milionů korun, každý si rozdělil, tedy paní Wolfová, paní Bobošíková, pan Hanik 13 milionů korun a to mám od pana Hanika a dá se to i vysledovat. A teďka jsem se zarazil,
Protože když paní Vítová, jak mi sdělili členové, někteří byli dva teda, abych se přiznal, dva maily od toho, že jsou to lidé z Volného bloku, tak ty mi napsali, že paní Vítová se chtěla taky přifařit k Volnému bloku, ale požadovala 50% státního příspěvku, takže ji paní Wolfová vypoklonkovala. A já jsem strašně zvědavý. Paní Wolfová totiž založila Volný blok v roce 2011 na místo té suverenity a nechala ho spát. A teď jenom využila jméno toho exhibicionistického poslance, který má chování opravdu hulvácké, já takové chování nemám rád, a využila toho, že on umí dělat PR. A teďka tam je paní Bobošíková a ta je zvyklá z toho svého působení brát peníze. Stejně jako paní Wolfová. A dostal jsem taky ještě z počátku jeden mail a už jsem to tady hovořil, že si ty peníze, které by při 1,5% to dělá asi 9 milionů korun, by si rozdělila paní Wolfová, Volný a pan Bojko. No jo, ale teďka je tam paní Bobošíková a tady po penězích strašně moc, proto se tam pořád drásala. A na druhou stranu tam je i dělnická strana sociální spravedlnosti. Já to považuji za velmi nešťastné řešení. Nesouhlasím s tím, i když Tomáš Vanda se má jinak rád. A on prohlásil, a říkal to tady u mě v pořadu, že dělnická strana v případě těch úspěchů, což je těch 1,5% plus, tak nepožadují žádné peníze. No takový lidi to oni mají rádi. Takže jsem hrozně zvědav, jak to tam se potom vyvrbí a jak se tam o těch penězích, pokud je dostanou, tak jak se to tam podělí. Například v minulých volbách žádná z takovýchhle nově vzniknuvších stran a pidi stran na 1,5% nedosáhla s jednou jedinou výjimkou a to bylo ANO bude líp, si to dali do mě do názvu a byl to podnikatelský projekt jedné takové korpulentnější mladé dámy, která využila tehdy populárního v roce 2017 hnutí ANO a dala si tam ANO a ještě dala jako k tomu nějaký přípodotek. A ta získala více jak 1,5% a dostala nějaké státní peníze. Ovšem hnutí ANO tehdy podalo protest, protože to bylo zneužití obchodní značky ANO a ten přípodotek tam nehrál roli. To znamená, že lidé, kteří nejsou znalí, tak tam viděli ANO a nějaké slova, ANO, budeme volit ANO. A ona měla nižší číslo, než by mělo hnutí ANO Andreje Babiše. A ty lidé si tam našli ty lístky a viděli tam ANO, tak to tam házeli. Proto získala ten projekt podnikatelský poměrně dost hlasů. Jenomže potom soud rozhodl, že to nebyla férová politická soutěž a že pochybili ti, kteří vůbec do těch voleb připustili s tímto názvem, protože se to strašně je pletlo s hnutí ANO pana Babiše. A tak ty peníze musela vracet. Jinak od roku, myslím, že 2010, nebo tak okolo, žádná strana od té suverenity tehdy tak tolik peněz nedostala. Uvidíme, jak to teda dopadne teď, ale co se týče paní Lipovské, tak abych se vám přiznal, tak mě říkali někteří lidé, vemte, no psali jste mi to a říkali mi to i moji spolupracovníci, nechceš vzít do rádia paní Lipovskou? To bylo ještě v době, kdy jsem vůbec nevěděl, co se z této dámy vyrobí. A já jsem říkal, že mě tam bliká jakési červené světýlko. Já ji sem nechci. Já mám nějaký semafor v hlavě a většinou, když mi tam u někoho takhle začne blikat červený světýlko, tak se nakonec ukáže, že to světýlko bylo oprávněné. No a tak jsem, i přesto, že jste mi vy
naši posluchači žádali, tak jsem ji nezval. A byl jsem rád, teď jsem rád, že jsem ji nezval, protože já bych do ní nešel nějak, já bych se s ní bavil slušně a dělal bych jenom reklamu a to bylo i už v době, kdy ona musela vědět, že bude na té kandidáce hnutí pana Volného. Má na to právo. Ale znova opakuju, Tomio Okamura i hned, jakmile podal kandidátku, ještě před, nebo ustanovil Úsvit, ještě před volebním kampaní se vzdal mandátu, aby nebyl ve střetu zájmu. Takhle by to měli dělat všichni politici. Ono se to dělá běžně tak, že některý z těch politiků, který vidí, že už mu tam pšenka nekvete, hlavně to je z těch demožumpy a z těchto těch stran, tak ten, i když je poslancem, tak ta jeho strana nominuje na senátora, no a on si počká, jestli je zvolený a když by byl zvolený, pak se vzdá mandátu, protože to je ze zákona, že se nemůže být senátorem a poslancem. A pokud by nebyl zvolený, no tak zůstane dál v té sněmovně a bude brát i své peníze. No a protože senát je vrcholně neoblíbený, což dávají voliči jasně najevo, tak tam chodí opravdu jenom zlomek oprávněných voličů. A tak třeba nad druhého nejvyššího ústavního činitele po prezidentu republiky je to totiž předseda horní komory, tedy senátu, pan Vystrčil, tak ten získal asi 8200 hlasů. Za 8200 hlasů je druhým nejvyšším ústavním činitelem republiky, kritizuje prezidenta republiky, spolu s dalšími senátory, především panem Fischerem, usilují o to, aby byl zbaven své právnosti a tudíž, aby byl zbaven prezidentské funkce. A prezidenta Zemana přitom v přímých volbách volilo více jak 2,5 milionu voličů. To je rozdíl. Pan Vystrčil 8200, prezidenta republiky 2,5 milionu. Ale a tady je právě ta chyba našich voličů, že oni nechtějí senát a proto k němu nechodí. Ale k těmhletěm sluníčkářským stranám, kolaborantským stranám, stranám nepřátelských naladěných, tak ty jejich příznivci tam jdou jako jeden muž a jsou úspěšní. Bohužel. Kdyby ti naši voliči, tedy ti vlasteneští voliči, obyčejní lidé, nemusí být vlastenci, ale obyčejní lidé, kteří nemají rádi senát, kdyby si toto uvědomili a chodili k těm volbám a volili by lidi, kteří se prezentují vlasteneckým programem, tak by ten senát vypadal jinak. Takhle tady neprojde nic, co se nelíbí lidem senátu, které volil zlomek oprávněných voličů. Je to tragédie, ale je to tak. Takže to by bylo jenom k tomu, co se stalo. A další věc důležitou, kterou bych vám chtěl říct, vážení přátelé. V neděli se stal v Jílovém malér, kdy byla mladá žena s dětskem malým nakupovat v nějakém tom řetězci a nevzala si ten respirátor a nevzala si ani tu roušku. A ta ostraha jí nabádala, aby si to vzala, ona byla arrogantní. Shodou okolností si tam pro svačinu přijeli policajti, no a samozřejmě nakonec to dopadlo tak, že s ní práskli vozem, zaklekli jí na krk, i když tam malý dítě brečelo, aby jí maminku nechali, a odvezli jí, protože se nechtěla legitimovat. Ti policajti překročili své pravomoci. Protože podle bezpečnostního experta a chodící encyklopedie zákonů Jana Skalického, a říkal to tady kolikrát už u mě v rádiu, naše zákony nenutí lidi, aby nosili sebou občanský průkaz. Takový zákon neexistuje. Každé policejní auto je napojené na registr občanů a ten člověk, když řekne,
jméno, datum narození a bydliště, tak během sekundy, když si to tam zadají, vědí, jestli je to pravda nebo není pravda. A oni ji zatkli a vezli na služebnu proto, že neměla občanku. A to je porušení služebních povinností, překročení služebních povinností a je to zneužití pravomoci veřejného činitele. A kdyby té paní poradil nějaký dobrý právník, tak ti policajti budou mít veliký problém, když se to nahlásí na GIBS. Protože oni to mají vědět, že nesmí vyžadovat, není to opora v zákoně. A teď se podívejme na to, jaká jsme my země. Nejvyšší správní soud rozhodl, že vyhlášení během toho pandemického stavu nošení respirátorů je nezákonné. Že to nemá oporu v zákonu, aby bylo to vyhlášeno v rozporu se zákonem, protože to nesplňovalo ty patřičné náležitosti. A to vyhlášení vlády zrušil. Ta žena, která šla bez té roušky, se řídila rozhodnutím nejvyššího správního soudu, kterým by se měla řídit i vláda. Ale vláda na to rozhodnutí toho nejvyššího soudu kašle. Stejně tak nejvyšší správní soud rozhodl, že lidé, kteří se prokáží tím úředním, to znamená lékařským vysvědčením, že jejich hladina imunity je dostatečná, tak nemusí se nechávat očkovat a nemusí se nechávat testovat a musí se s nimi zacházet jako s těmi očkovanými a testovanými, protože mají tu svou přirozenou imunitu. Četl jsem v časopise Lancelot, bylo to teda na nějakém webu přeložené, já jsem to nečetl v originále, že už spoustu vědců přišlo na to, že není pravda, že po onemocnění COVID-19 není imunita v lidském těle. Je. Oni tvrdí, že je maximálně 180 dní. Není to pravda. Někteří ty vědci, lékaři, kteří jsou renomovaní, tam psali, že tam se jedná o jakousi buněčnou paměť a že ta imunita je dlouhodobá s největší pravděpodobností celoživotní. A teď si představte, v rámci vejdělku, protože nakoupila naše vláda tolik vakcín, že neví, co s nima, tak nutí očkovat i lidi, kteří mají prokazatelně velmi vysoký stupeň imunitních látek po prodělání covidu v těle. A nebo mají tu imunitu přirozenou, aniž by ten covid měli. Oni to neuznávají. Naše vláda a ministr zdravotnictví to neuznává. Nejvyšší správní soud opět rozhodl, že toto neuznávání je nezákonné. Vláda by se měla řídit tím, že pokud to je potvrzení od lékaře, odborného pracoviště lékařského, měla by se tím řídit, nenutit ty lidi očkovat, nenutit je do žádné karantény a nenutit je nechávat se testovat zbytečně. Jenomže ministr zdravotnictví Vojtěch prohlásil, že se tímto usnesením nejvyššího správního soudu řídit nebude. A už tehdy říkal, že se naopak uvažuje o povinnosti očkovat celou veřejnost. Andrej Babiš ví, že je před volbami, tak řekl, že to jako nebude povinné, ale uvidíme, co by se stalo po volbách. Další věc. Vemte si jenom, teď máme minimum pozitivně testovaných. Vůbec neuvádějí, kolik je lidí v nemocnici. Tam bylo posledně asi 30, ale ty už by měly být pryč, protože už tam byly dost dlouho. A Británie, i když se jí tam šíří taky ta delta, ten mutant delta, nebo jak tomu teďka nás s tím strašej, ukončili veškerá covidová opatření. Rozvolnili to maximálně.
přestali tam lidi nosit ty hadry na puse, přestali se dusit, přestali dýchat škodliviny, které vydechujeme. A ejhle, dneska jsem četl, že i přes maximální rozvolnění se jim počty pozitivně testovaných rapidně snižují. To je zajímavé, co? Takže tady vidíme, že se vůbec nejedná o zdraví, že se jedná o to nás zotročit. A ještě jednu věc bych chtěl zmínit. Lékaře našich sportovců, který odjel do Tokia a nakazil se covidem a nebyl očkovaný. Oni ho totálně dehonestují. Kdyby to bylo ve středověku, tak ho už by hořel na hranici, už by plápolal. A přitom ten lékař jasně řekl, že se testoval dvakrát PCR testem, tedy tím testem, který naše ministerstvo zdravotnictví považuje za jakoby nejvěrnější, nejlepší, na rozdíl od těch antigenních a plivacích a chloktacích, tak tím šťouráním do mozku, do nosu se testoval nejdříve dva dny před odjezdem a těsně před odjezdem a byl negativní. To znamená, že někdo z těch očkovaných v tom letadle, z těch očkovaných byl pozitivní a nakazil ty ostatní. Pravda je, že si tam sundali ty roušky, ale pak jsem se dočetl rozhovor s tím prvním naším sportovcem, pážový volejbalista Perušič, který to dostal první a ten říkal za prvé, že je očkovaný Pfizerem dvakrát podle předpisů a roušku měl konkrétně tenhle sportovec po celou dobu letu s výjimkou, když jedl. Tak, jak to povoluje dneska ty vyhlášky a nařízení. A přesto se nakazil. Co z toho vyplývá? Ti lidé, kteří jsou dvojnásobně očkovaní, tak se nemusí prokazovat testem. Můžou si jezdit, kam chtějí. Oni mají covid pas a vemou je letecké společnosti, aniž by je kontrolovali. Ale ti lidé se mohou nakazit. I očkovaní se mohou nakazit. A to i když mají roušku. Oni mají tu výhodu, že ten průběh toho covidu nebude tak těžký a vůbec už nesmrtelný, ale nakazí spoustu dalších. Takže na co to očkování je? Na co nám ty roušky jsou, když i přes roušku, přes očkování se ten člověk nakazí. Ten lékař to vůbec nedones na to letadlo, protože byl testován a byl negativní. Takže to mohl donést do letadla někdo, kdo byl očkovaný. A já neříkám, kdo to byl, nebo to nevím, protože někteří sportovci očkovaní byli, někteří nebyli. A ten očkovaný člověk i přes tu roušku nakazil toho člověka, toho volejbalistu plážového a ten třeba mohl, nebo jiný někdo, nakazit toho lékaře, který měl tu smůlu, že nebyl očkovaný. Ale ve chvíli, když nasedal do letadla, tak byl negativní, nenakažený. A ono to je vůbec divné. U nás se psalo, že to byl strašně velký průšvih, co se tam dělo v tom letadle a já nevím, co ještě. No jo, jenom, že oni se nakazujou, oni přilítli do toho Tokia, další sportovci z dalších zemí a taky jsou nakažený. Taky tam Japonci je testovali a zjistili, že jsou nakažený a jsou v karanténě. Jak je to možné? A neletěli naším letadlem. Letěli svými letadly. Jak je to možné? Je to všechno podivné. A navíc ministr zdravotnictví Adam Vojtěch prohlásil, že jedna ta naše sportovkyně je Naušová, taky plážová volejbalistka, že je nakažená a že je hospitalizovaná a na kyslíku. To říkal a já jsem si to přečet, protože se to okamžitě objevilo na internetu v mainstreamu. No jo, ale pak přišel Český olympijský výbor a dementoval to s tím, že ona sportovkyně sice je pozitivně testovaná, je naprosto bez jakýchkoliv příznaků,
a do té nemocnice musela jet na vyšetření, podrobné vyšetření, podle mého názoru, se to tam nepsalo, ale podle mého názoru z krve. Jo? A zase, když zjistili, že to v podstatě nic není, tak ji zase dali do té karantény. A slyšel jsem, nebo četl jsem, neslyšel, ale četl jsem, jak vypadají ty pokoje v té karanténě. No, je to horší jak vězeňská kopka v Alcatrazu. Oni totiž Japonci vůbec nemají rádi, nejsou rádi, že tam ta olympiáda je. Oni se totiž bojí, že to tam zavlečou ti lidé. A tak o Japoncích je známo, že 90% Japonců, hlavně těch mladších, umí anglicky, protože je to světový jazyk, co si budeme povídat. A teď jsem zase četl, že tam naše novinářská výprava se chtěla dostat někam k hotelu a ptala se těch pořadatelů, těch mladých pořadatelů, co nosí ty vesty, a odpověď byla, že nevědí, že neumí anglicky. Já mám knížku z olympijských her v Tokiu v roce 1964 a je to teda obrazový materiál, je tam hodně textu, je to skvělá kniha. To jsem se ještě zajímal o sport vůbec jako takový. A tam už v roce 1964, tam psali tehdejší sportovní redaktoři, byli, ta kniha se psali redaktoři a fotografové z československého sportu a dalších novin, že se tam všichni ti mladí pořadatelé uměli perfektně anglicky. V roce 1964. V roce 2021, olympiáda 2020, a já se dočtu, že se česká novinářská výprava nemohla doptat, kde mají ten hotel, taxikář cestu neznal, hotel neznal a nikdo neumí anglicky. Je to bojkot. Takže, vážení přátelé, a poslední věc, a teď poslouchejte velice pozorně. V sobotu mělo svobodné rádio valnou hromadu, tak jak nám to nařizuje zákon. A na této valné hromadě jsme se usnesli, že vypisujeme cenu svobodného rádia za nejoblíbenější postavu ve vysílání svobodného rádia. Jedná se o naše hosty, kteří tady vystupují. Jedná se o pracovníky svobodného rádia, kteří tady vystupují. Zkrátka, je to na vás, je to posluchačská soutěž o nejoblíbenější postavu svobodného rádia. Hlasovat můžete na SMS-kami na telefon, studiový telefon, nikoli v maily, protože těch mailů je tam tolik, že já je všechny nestačím přečíst a ten váš hlas by nebyl, ale všechny SMSky čtu do jedné. To znamená na telefon 731 720 756, tedy do studiového telefonu Studia Beta, můžete psát SMSky s textem osobnost rádia a jméno. A další věc je, že můžete hlasovat pouze jednou. Pro jedno jméno. Protože v těch telefonech, těma SMS-kama je vidět telefonní číslo a my to budeme, teda já to budu kontrolovat, abyste nepsali, aby tam nikdo nenapsal třeba desetkrát jedno jméno. Takže pouze jednou, prosím pěkně. A čím víc vás bude, tím víc to bude hodnověrnější. Tato soutěž je platná dnem a okamžikem vyhlášení. To je dnes. Dnes ve 26. července v 19.38 zahajuje soutěž o cenu svobodného rádia. Vítěz od svobodného rádia dostane upomínkovou cenu a není putovní upomínkovou cenu, kterou mu tam osobně dovezeme. Takže od dnešního, od tohoto okamžiku,
můžete na studiový telefon studia Beta psát SMSky ve tvaru cena SR, nemusíte tam vypisovat, cena SR a jméno. Já si tady založím, už tady mám připravený speciální blok, kde to budu z toho přepisovat. A tato soutěž končí dnem 1. prosince 2021. Do konce roku bude soutěž zpracovaná, bude nechaná vyrobit ta cena a po novém roce bude předaná. Pokud by se změnila tady společenská situace a to vězení nám tady skončili, pak bychom tu cenu předali veřejně, udělali bychom to veřejné předání té ceny tomu vítězi a ta by byla samozřejmě za účastí, možnosti účasti vás, našich posluchačů. Takže já to budu opakovat častěji, protože chceme, aby tady opravdu Svobodné rádio ocenilo ty osobnosti, které u nás vystupují a které se nejvíce líbí. Takže ta cena, prosím pěkně, není putovní a může ji získat ta osobnost opakovaně. To je něco jako Zlatý slavík Karel Gott, že? Takže takhle to, prosím vás, bude. A další, poslední věc. Neustále se mě ptáte, kdy bude letos setkání rodiny a přátel Svobodného rádia. Do té doby, než skončí povinnost a kontrola policajtů a hygieny, jestli tam všichni jsou očkovaní, jestli jsou testovaní a skončí povinnost větší akce nahlašovat hygieně, tak do té doby to dělat nebudeme, protože my, pořadatelé ve Svobodném rádiu, konkrétně členové spolku a vedení členství spolku jsme tři, já, Soňa Zikmundová je předsedkyně, Martin Dukát, tak my odmítáme nejenom očkování, ale i testování. Takže pokud to neskončí, tato šílenství a domácí vězení, tak do té doby nemá smysl dělat setkání rodiny a přátel Svobodného rádia. Za prvé bychom vás nutili se nechat testovat, museli byste to platit a to já nechci. Takže to je asi všechno. No, a už mi tady chodí SMSky a už jsem tam zahlíd některé zmen, takže já si to budu okamžitě psát, ale samozřejmě po vysílání, ne teď. Takže vážení přátelé, teď máme necelých 7:45, tak teď je místo už na vás a tady už mi někdo volá, takže já zapínám telefon. Tak dobrý podvečer, Pepo. Dobrý podvečer, vážený pane Kapale. Zdravím posluchače Svobodného rádia. To je velmi, velmi těžká soutěž a chci se zeptat, to je soutěž vyhlášená pro hosty anebo pro rodinu Svobodného rádia? To je pro hlas Svobodného rádia. To znamená, to nebude vyhlašovaná cena pro naše posluchače, ale ano, pro naše hosty a pro pracovníky Svobodného rádia. Zkrátka pro ty, které tady slyšíte. Ale není pro to... Ano, je to ohlase. Je to hlas ano. Svobodného rádia. Osobnost Takže Svobodného rádia. U mě si udělejte čárku, pro mě hlas Svobodného rádia jste vy. No jo, ale to musíte poslat SMS-ku. To si udělejte čárku a druhým hlasem je Ivan Kratochvíl. Ale jo, to mám... jsou dva moje nejmilejší hlasy na Svobodném rádiu. Jenomže právě je to těžké rozhodnutí, protože na Svobodném rádiu je tolik skvělých lidí a tolik skvělých hostů, že opravdu to je na velké zvážení a
Předem gratuluji vítězi, který vyhraje tuto cenu, protože to bude opravdový vlastenec. Dozvíte se to během, řekněme, prvních 10 dnů v prosinci. Ale znova opakuji, Pepo, i pro vás, i pro ostatní, každý má jenom jeden hlas. Protože potom by někdo by mohl tam poslat třeba 150 hlasů pro někoho, že jo? Takže každý jenom jeden hlas. Nebo každému jeden, aby byl spravedlivý. Aby to bylo spravedlivý, každému jeden, ano, ano, ano. Přesně tak. A já se chci jenom ještě vrátit, pane kapele, k tomu očkování. Jo. A celkově k tomu covidu. Vždyť já odmítám prostě hrát tuhle tu jejich hru. Já taky, Pepo. Protože od začátku víme, od paní Soni Pekové, která řekla hned na začátku, že to není přírodního původu, že to je prostě vypuštěné. Ano, laboratorně upravené, ano. Ano, a od té doby vím prostě svoje a nemíním hrát tuhle tu jejich hru a lituju Slováky, u kterých to v neděli prošlo, ten zákon o tom zdraví. Ano, ano, ano. A opravdu je lituju a uvidíme, co se bude dít na Slovensku, protože někdo říkal, že u nás to máme 3 měsíce zpožděné. Jako to, co se děje teď na Slovensku, tak bude za 3 měsíce. Pepo, můžu vás ujistit, že do voleb se to nestane? Ano, ano, ale hned po volbách. Bude záležet, jak dopadnou volby. No, ale teď jde ještě právě o to, pane kapele, o ty podvody. No, tady se to děje prostě, že z těch krajů, nebo z těch obcí se to veze na flešku na kraj. S fleškou jedou obce na kraj. Jo, s fleškou v kapce. A tam na tom kraji nikdo, tam chce ty kontroly. Tam hlavně v té ústřední volební komisi, kam to posílají ty kraje elektronicky, a tam se to dává do toho na ten internet, aby to bylo vidět, jak to naskakuje. A tam už není naprosto žádná kontrola. A ve čtvrtek tady bude Tomio Okamura s Lucí Šafránkovou, tak to můžete zavolat, Pepo, a Tomiovi potom v té druhé části, aby jsme mu to připomenuli. Já už mu to říkal kolikrát, ano, ano, ano. Ano. Aby se to ohlídalo tadyhle v tom přepisování těch flešek z těch obcí. Přesně. Protože tam, jak to jde, jak oni zadají z těch krajů do té centrály, jak říkáte, tak tam není šance už, jo. Ale tady se to děje na těch krajích, jo. Tam, že přivezou ty ovce, ty flešky. A tam to chce mít svý zástupce. Ale i na té ústřední volební komisi taky. Určitě, to je základ, že jo. To je základ, ale tady jde o to, že i ty kraje, tam je zapisovatel, že jo, tam je zapisovatel, který... Ne, nemluvíme o okrscích. Okrsky jsou v pohodě. Jo, takhle, jasně. Ne, nemluvím o ústřední volební komisi. To je v Praze centrála, kam se všechny tyhle ty výsledky potom posílají. Ty data. Elektronicky. Z těch flešek ty kraje to posílají elektronicky už. Jo? No, a proto tam musí být ten výpadek. Ano. Aby oni stihli... tam převíst nějaký ty hlasy. To změnit. A proto musíme trvat, SPD musí trvat na kontrole i tady v tom. Takže Pepo, ano, díky. Přesně tak. Já taky děkuju a zdravím posluchače Svobodného rádia a držme spolu a volme SPD, to ano, je jediná ano, cesta, ano. Jak z toho ven. Jak z toho ven, přesně díky tak. Moc a díky, naschle. Tak vážení přátelé, a já jdu na ty SMSky. A jsem, že jich přišla hrozná spousta, takže uvidíme, které... tak, dobrý den, cituji server Lidovky. Izraelské zdravotnické úřady registrují pokles účinnosti vakcíny od firem Pfizer a BioNTech, která je hlavní používanou vakcínou v Izraeli. Ochrana proti nakažení koronavirem je nyní 37%. To asi nepotřebuje další komentář, píše posluchač Jiří. Ano, pane Jiří, já jsem to dneska taky čet, zapomněl jsem to říct, takže díky za připomenutí. Přesně tak, ztrácí ten Pfizer
toho bio, a BioNTech ztrácí účinnost. Tak tomu další telefonát. Já vás zdravím, jste Bohdan? Ne, Irena. Ne, Irena. Irena, já vás zdravím, pane Kapal, co mi to děláte? Tak já mám dvakrát hlas, bych měla vás a potom koler. Víte, že já mám ho oblíbeného. Jistě, ale musíte si vybrat, protože jinak by v tom byl zmatek. Takže... A teď víte, co mě to přišlo zklamání, tak my máme život jenom 3 měsíce. Potom nás oni tím očkováním zabijou? Já věřím, že ty volby dopadnou dobře a nezabijou. Já mám strach, protože když lidé nebudete volit SPD, jsme po třech měsících mrtví. Nás vyvraždí tím očkováním a tím PCR, to je prostě taky dávána tam nemoc. A v očkování to samé. A potom ještě všude o vašem kroku vědí. Já budeme zabity a já to nesmím. Já kvůli srážlivosti krvi nesmím očkování a dostanu, jak se říká, anafilaticky šok. No, a ještě... Až ještě dostanu normálně srážlivost krve. Já beru na prokrvení a oni mi dají tam jakési očkování a jsem do hodiny mrtvá. Paní Jirenko, zkrátka se nenechte očkovat, i když to bude ze zákona. Já se taky nenechám očkovat. Nenecháte se, to jste mi udělala radost, aj manžel tady křičí, já se nenechám. Já se nenechám očkovat. Ale Slováci to schválili, zabijou tam svůj národ. Takže ty, kteří se nebudou chtít očkovat, taky budou zavírat, anebo je budou rovnou střílet? To nevím, opravdu to chci od vás poradit a já se toho bojím, představte si to. Já věřím tomu, že to u nás neprojde, protože... To je vražda. My budeme mít lepší složení. Farmaceutik a Němců, Bruselu, EU, OSN, všecko nás vyvraždit chtějí. Proč bílou rasu? Takový dobrý národ, vlastní lidi, vlastní národ zabijí, že je to tak? Je to tak, ano. Je to, já jsem volička SPD a teď se musím rozmýšlet. Vás a teď koler je mi aj oblíbený. Toho bych dala aj za prezidenta, představte si to. Jenom ať se zase nesklaveme, jak to bylo s Blažkem, že jo? Ať je věrný, ať se nemění, ať je takový, jaký je. Jenomže vidíte to, jak se lidi změní. Jak normálně, jak chameleon, že? Ano, u pana generála jsem byl velice zklamán, ano. No a potom jsme byli zklamáni, já jsem s tím Vandalsem byla zklamaná mě. On tak dobře mluvil a mě zklamal. Jinak jsem volička, říkám SPD a teď musím vás dva. A lidé, prosím vám, volte, nebo nás do 3 měsíců zabijou. Tak zatím, Irena, no. Dějte se, díky, naschledanou. Tak já jdu zase na další SMS-ku. Takže to je osobnost. Díky, první, další cena, to jsou samé ceny, takže to nebudu přečítat, já to jenom potom napíšu, díky všichni, ježiš, to jich tady je, vemu další telefonát. Dobrý podvečer. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás. Podporujeme vás s manželkou, s rodinou, děkujeme za vás. Měl bych jeden dotaz takovej. Ano, povídejte. 26. června bylo to v novinách Právo a psali tam, že Polsko míří k povinné vakcinaci. A bylo tam údajně citování pana Kaczyńskiho, že pokud se Poláci nechtějí nechat očkovat po dobrém, začíná být nezbytné k tomu přinutit. Četl jsem taky, no. Ano, četl jsem taky, ale nečetl jsem, že by to prošlo sejmem. Jo, soudem to neprošlo. Sejmem? To je sněmovna její. Jo, jasně. Ale no, nečekal bych to od něho, od pana Kaczyńskiho. Takovýhle přístup. Ten mě zklamal tímhle. Mě taky, abych se vám přiznal. Mě taky. Takže jasně. No já teda znova říkám, co budou chtít dělat s těma lidma, kteří se budou odmítat očkovat. Mm-hmm. To my odmítáme s manželkou, máme 4 děti a no, to samý. Takže... Co budou dělat s lidma, kteří se odmítnou očkovat z prostého důvodu, že budou mít velmi vysokou imunitu. To je taky problém. Oni to chtějí brát jak bata cvičky. A těm lidem, kteří mají tu vysokou imunitu, tak oni můžou způsobit cytokinovou bouři, to znamená, že se jim zblázní ta imunita a můžou zemřít. No. Je to tak. Ale já to opravdu chápu, to, co se děje, že opravdu přelomově, že opravdu tady probíhá něco jako
vyhlazování. No ano, přesně tak, přesně tak. Bohužel je to těžká doba, ale zase si myslím, že to nakonec dobře dopadne. Já tomu věřím taky, já tomu věřím taky. Jsme voliči SPD, samozřejmě někoho jiného, naši kamarádi taky. Tady nikdo není jiný, no. Takže doufám, že to nějak zvládneme. Já taky doufám. Děkuju moc, nebudu zdržovat a moc vám fandíme. Díky moc, nashledanou. Mějte se, nashledanou. Tak. Takže mám tady spoustu SMSek, ale jsou to cena rádia, takže ty číst nebudu, takže pokud máte, já si je potom opíšu všechny, už mi jich teďka jenom za tu první chvilku přišlo asi 25, jak tady vidím, tak jestli máte dotazy jiné, tedy tyhle ty, než ty osobnosti, a vidím, že jsou velmi různorodé, ano, tak se můžeme bavit o tom, co se ještě bude tady dít. Tak a já bych jenom připomněl, protože nemá, a tady je nějaký další telefonát, ten vemu, ano. Dobrý večer. Je dobrý večer, pane Kapal, tady je posluchač Jaroslavskýho. Prosím vás, já jsem si to napsal, ale takhle. Řada lidí říká, jo, a potkávám spoustu lidí, jo, prostě takhle potkáváš se lidma. Říká, že jich politika nezajímá a proto nechodí volit a nebudou volit. Ale vždy politika provází člověka celý život. Co jí, pije, úroveň lékařství a tak dále, a tak dále, a tak dále. Myslím si, že by naši poslanci z SPD měli na vrcholných akcích v televizi, já nevím kde, neustále toto říkat. Děkuju a poslouchám, pane Kapal. Já bych vám doporučil, aby se tohleto řekl přímo Tomiovi ve čtvrtek. Tak, další telefonát nám tady zvyzváněl, když bylo obsazeno. Takže ano, on je potřeba to říkat, ale my to říkáme, říkáme to, že by to mělo říkat, ale SPD to říká taky. Takže všechny připomínky jsou nejlepší pro říkat to rovnou Tomio Okamurovi. Takže já mu další telefonát. Dobrý večer, už se slyšíme. Uslyšíme, pane Kapale, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím. Zdravím. Už jste mi tam vzpomínal, já jsem poslal SMSku hned osobnost, dal jsem pana Kolera. To by jasný. A že zbytek z té jedničky se napsal. Takže ale jako je to hlas pana Kolera, ale jinak to byla taková SMSka asi byla první, ale jsem ji nepodepsal, no, takže napsal jsem jako osobnost, jste říkal. Aha, tak to tak mi pošlete ještě jednu a podepíšte to, prosím vás. Jo, aha, dobré, tak já to podepíšu, dobré, tak napíšu to samé, prosím, jsem zapomněl to podepsat, takže tak. Perfektní, jako, ale vidíte, kolik lidí vás poslouchá, jo? Takže jako perfektní jako lidi a zdravím všechny posluchače, jsem na ně tež, jako, že jsem spokojený, že jsem v té rodině a zdravím a chtěl bych dneska jako pozdravit Milana Stělicka, bo ten je kousek blíž ode mě, a tak, takže vždycky ještě jsem ho nepozdravil a chtěl jsem se jako zeptat, že teďka tam pan Votava měl fantastický pořad před vama, to je tež adept, byl na ten, jestli budete ještě vysat dalších 10 let, tak to určitě na jeho tež hlas přijde, pak budete vy a tak dále. Ale on říkal, že už chtějí ty děti teďka aj od nového roku, školního roku třikrát testovat týdně. Jako, že ten od 6 let. Od 6 let. Takže ano. Já si říkám, to je zvěrstvo první kategorie. A říkám, jako, to skončí nějak tím, protože to je, ty volby, jak dopadnou, tak bude to krvavé, si myslím. Je to svinstvo, pane Vohne, máte pravdu. Já tady nám se občas píše SMSky nebo volá pan pediatr, doktor, dětský doktor, lékař po 45 letou praxí, který říkal, že očkování dětí proti covidu do 16 let je zvěrstvo, protože děti mají do 16 let, zhruba do 16 let mají brzlík. Pak se ten brzlík ztratí. A ten tam je proto, že na maximálním způsobem zvedá imunitu jakoukoliv. Takže očkovat malé děti proti covidu je nesmysl. Jiné to je s těmi agresivními nemocemi, jako je černý kašel, neštovice a tak dále. Jo? Proti covidu je to zbytečné. Jo. A ještě jen takovou věc, jak jsme měli všichni ta rodina, jsme měli ten covid v březnu, ale my jsme měli ty léky všechno, takže v pohodě. Tak jak jsme dělali ten PCR test dole jako dole dolevé jako dírky jako nosní, tak od té doby mám to tak
každý týden, myslím, tak vždycky jeden paní mi pustí se doma jako voda z nosu, jako jenom ano, volá do nosu. Ano. Normálně, a já si říkám, to je něčím to bylo, jakým svinstvem asi to bylo napuštěné nebo něco. Ne, já vám to vysvětlím. Já jsem se na to ptal právě lékařů. Stalo se to i právě tomu lékaři, stalo se to i dalšímu našemu známému. Oni ten PCR test strkají úplně do toho nosohltanu až nahoru, k mozku, a tam je taková kostička, placatá, děravá, jako sejtko. A oni, když ji nazvednou, oni neprorazejí, ale trošičku nazvednou, tak zmačknou tam kanálky slzný, který potom tečou, než se to upraví, to trvá někdy i půl roku, tak se taky tak tečou občas do toho nosu a vytejká voda. To jsou v podstatě slzy. Mně se to zdalo, že mi to tak hluboko nestrčili právě, no, tak jsem se nevěděl, ale od té doby mi to já nikdy nemám, já protože celý život nemám rýmu, jako, jo, takže jako ten to zaklepá, tak, ale tak se každý ten tady jeden, dva dní mi tak vždycky nemá, začít pustit voda, no z nosu zle jako tam, kdy to by si měl ten PCR. Říkám, to nějaké možná byla i nějakým svinstvem, doby, co to bylo. A tak jsem si říkal, no a jinak zdravím všechny posluchače a budu poslouchat vás je hodně a to je skvělý. A teďka máte hvězdný týden, takže zítra, jestli bude kolera, pak je konvička, takže se těšíme a nadejka. Tak jo, dejte se. Tak, a je to oživení, to ta soutěž je oživení, to je perfektní, to je oživení také jako toho radia, takže perfektní. Dobrý nápad, nevím, či to byl nápad, ale perfektní. Tak, dobrou noc. Dobrou noc. Tak nápad to byl můj. Vážení přátelé, máme 8 hodinu. Dáme si 4 hodiny přestávku a pak se zase budeme bavit. Je po přestávce a já jsem tady znova a možná, že uslyšíte, jak nám tady teďka probíhá bouřka. Naštěstí je to taková normální letní bouřka, takže aspoň trošku sprchlo a věřím, že nám vydrží elektrika. Chtěl jsem vám říct ještě jednu věc, vážení přátelé. Hlavně pro vás, kteří bydlíte ve Středočeském kraji a máte to blízko do Prahy. Protože Jirka Kobza je náš kamarád, tak my, Svobodné rádio, jsme se rozhodli, že si vezmeme volební průkaz a budeme volit kamkoliv do Prahy. Protože pro celou Prahu je jedna kandidátka. A budeme kroužkovat jedním jediným kroužkem, a to právě číslo 4 Jiřího Kobzu, protože chceme udělat maximum proto, aby se Jirka Kobza dostal do parlamentu. My jsme totiž přesvědčeni, a říkal jsem to i Tomiovi, že vedle hlavní osobnosti SPD Tomia Okamury je Jiří Kobza druhý nejvýznamnější a hlavně nejznámější člen SPD. A považovali jsme ten výsledek toho, té pražské organizace, která ho nechtěla dát vůbec na kandidátku a na to 4. místo ho napsali jenom na zásah vedení SPD. A tak jsme se rozhodli a vy, kteří byste chtěli Jiřího Kobzu mít znova ve sněmovně a bydlíte blízko Prahy ve Středočeském kraji, zajděte si k vám pro voličský průkaz a můžete v době voleb do kterékoliv volební místnosti na území Velké Prahy říci si tam o kandidátky, protože kandidátku pražskou nemáte samozřejmě, tam vám ji musí dát, taková je legislativa, a za tou plentou zakroužkovat na kandidáce SPD Jiřího Kobzu číslo 4. Čím víc nás bude, tím větší šance bude, že se Jirka Kobza do sněmovny dostane. A já bych byl strašně zklamán, kdyby se tak skvělý člověk do sněmovny nedostal jenom kvůli nějakým žabomíším válkám. Takže tohle to je pro mě velmi důležité a zapomněl jsem vám to říct, říkám to ještě jednou teď. Tak a vracíme se zase zpátky. Tady mám, tak se musím podívat, a z těch šílených, tady vemu telefon, tady ještě. Tak Pepo, co ještě? Já se omlouvám, že po druhý, pane kapele, ale s Jirkou to je skvělý nápad, ale ještě jsem chtěl navrhnout tu cenu, já bych udělal tu cenu prostě pro hosty,
nejoblíbenější hlas hosta na Svobodném rádiu a potom vyhlášení v tom prosinci bych udělal přímo jakoby vás moderátoru. Ne, my jsme o tom uvažovali, ale došli jsme k názoru, že to bude jedna cena o nejoblíbenější osobnost Svobodného rádia a bez ohledu, jestli je to host anebo moderátor. A protože my jsme tady pro vás, naši hosté vystupují taky pro vás, pro posluchače, a tak si myslím, že ti nejlepší, samozřejmě ty výsledky ohlásím, kdokoliv dostal hlasu potom, a ta soutěž no ne, tady jde o to, pane Kapale, že vy nejezdíte na dovolený s celým týmem Svobodného rádia. Máte tady opravdu, to se nedá ani vyslovit, jakou práci pro nás děláte, pro lidi. A měl byste být speciálně oceněn, jako měl byste dostat nějakou speciální cenu. Takhle jsem to myslel, protože to opravdu... Pro mě... Jste hlas Svobodného rádia. Pro mě osobně jste vy hlas Svobodného rádia. A ty hosty jsou skvělé, skvělí, jako pan Koller, jako pan Ivan David, jako pan Kratochvíl. A mohl bych jmenovat dál a dál, těch vás je tolik, že to je hrozně těžký rozhodnutí. A myslím si, že to nebude férový jakoby vůči posluchačům, protože vy jste tím hlasem Svobodného rádia. Pepo, prosím vás, tahle ta cena není jenom na jeden rok. Tuhle tu cenu bychom chtěli dávat každý rok. Jo, ano. A to za prvé a za druhý pro nás, aspoň osobně pro mě, je nejvyšší ocenění, když nás hodně lidí poslouchá. To je pro mě nejvyšší. To je pro mě nejvyšší ocenění. Ano, já kde chodím, tak mluvím o Svobodném rádiu, jo. Já vím. Už celý těch let. A má to drobný úspěch, ale má. Ale má, protože jak jsme tady zmiňovali na začátku, když bude mít člověk v okruhu třeba má 20 přátel a z těch 20 přátel se 3 dají na vaši stranu. Jo, tak a ty další 3 si zase najdou v těch okruhů jejich 20 přátel další třeba 2 nebo 3. A takhle to má být, ano. A takhle to je a takhle se to navazuje. Že? Přesně, takhle se to prostě dostane mezi ty lidi. Už jsem o tom několikrát v tomto smyslu hovořil, Pepo. Ano, přesně tak. A opakování je matka moudrosti a je to důležité těm lidem to kolikrát i znova zopakovat a hlavně nepřevlékat kabát. A nebýt malověrný. Ano, nebýt malověrný a věřit k tomu, že se v dobré všechno obrátí. Přesně tak. A tím pádem volit jedinou možnou stranu, která nás toho je schopná dostat tím, že má v programu vystoupení z Evropské unie a vystoupení z NATO je SPD a nikdo jiný, pokud se nespojíme a nebudeme jednotně volit SPD, a zase se to je účel. Lidi musíte si uvědomit, že účel je zakládání veškerých volných bloků, přísah, trikolorek a tak dále. Všechno to je záměr udělat co nejvíc těchto těch 5 stran. Rozměnit opoziční hlasy. Já vám teď řeknu nejenom vám, Pepo, ale všem posluchačům. Dneska jsem hovořil s Tomiem Okamurou. On se mě ptal, oznámila Česká strana národně socialistická. Oni jsou dvě odvětví o schůzku, že aniž by chtěli mít své členy na kandidátce, že se chtějí domluvit, že podpoří všichni členové této strany. Je to mimochodem i strana předsedy Karla Janka, který mu teď držíme moc pěstí, protože jde zítra na operaci. A bude tady u mě v rádiu zhruba v polovině srpna, protože se mu bude ještě nějaká rekonvalescence a tak dále. Takže Česká strana národně socialistická nepůjde do voleb a aniž by chtěla mít kandidáty své na kandidátkách SPD, podpoří
SPD všemi svými členy. A ne jako pan Vandas. A nechtějí tam žádné kandidátky. Kandidáty. Ano. Tak. Ano, tak to je, protože i s tím panem Vandasem taky mě velmi zklamal. Řekl to tam dvakrát v pořadu řekl, že podpoří SPD. Neřekl to jakoby takhle, že jak to říkám já, ale tak to vyznělo v té konverzaci vaší dvakrát. Dvakrát po sobě v těch pořadech to vyznělo a pak najednou udělal tenhle ten krok, mě tím taky hrozně zklamal a jenom co jsem si tak dal dohromady, tak on je pod vlivem svých lidí, co udělali to dobré město, udělali skvělou práci ti lidé, jako nic proti nim. Ale je už nebaví komunální politika. Ti lidé si zaslouží po 10 letech brát tam ty pašalíky a proto se tohle to stalo. Jo. Já vám můžu jenom říct, že... Oni si myslej, takhle, oni nalítli Volnému bloku, že jo, protože oni si myslí, že prostě budou mít ty procenta, ale oni mít nebudou. A navíc Tomáš Vandas je čestný kluk a věřím mu, když tady prohlásil, že oni nebudou chtít, i kdyby měli 1,5%, tak nebude chtít dělnická strana žádné peníze, jo. Na rozdíl od jiných, tak ona... No oni nechtějí peníze, oni chtějí funkce. Oni chtějí, je to nebaví ano. Už. Oni se chtějí dostat... tu komunálku, oni už chtějí funkce. Jo. No, ale oni se tam nedostanou. No, nedostanou, přesně tak. A to oni si myslí, no, ale nedostanou, no, bohužel. Tak jo, Pepo, díky. Tak mějte se moc krásně a zdravím všechny vlastence a posluchače Svobodného rádia. Mějte se moc hezky, dobrou noc. Tak se podíváme, jestli tady v té smršti projíždím tady SMSky a jestli tady je nějaký dotaz. Tady vidím něco. Tak tady mi píše. Vážený pane Kapale, v roušce jsem přidušený a protože musím v MHD mít na sobě náhubek, tak jsem si prostříhal díry. Není to vidět, skoro. Díky tomu mohu dýchat. Všem, co mají problémy, bych to doporučil. Sám jsem covid prodělal v nemocnici, odcházel jsem s oboustannou pneumonií, plic a velmi špatně se mi dýchá. Ovšem, mám sníženou imunitu a obezitu. Vakcíně nevěřím, nejsem pokusná myš. Věřím v imunitní systém a v lapačce jsem měl vitamíny. Přečetl jsem si to na tom pytliku. Mohu-li říct si svou konspiraci, tak jde o snížení populace a to tak, že po čase bude vakcína způsobovat neplodnost. To je ale konspirace, čas ukáže. Možná je to úsměvná SMS, ale zkuste se k tomu i tak vyjádřit. Děkuji Jiří z Prahy. Pane Jiří, je to konspirace? A představte si, že já té konspiraci taky si věřím. Já už jsem to tady říkal několikrát, jaký je rozdíl mezi konspirací a skutečností. A říkal jsem, že to je jeden rok. Protože za ten rok se z konspirační teorie stane skutečnost. Já jsem taky přesvědčen o tom, že se jedná o depopulaci země, protože jakmile je za tou vakcinací je Bill Gates, tak ten prohlásil veřejně, myslím, že v Davosu, že země je přelidněná a že by se mělo snížit minimálně o 2 miliardy počet obyvatel, ideálně však na 1 miliardu. A já se obávám, velmi se obávám, že ta vakcinace bude mít tyto účinky, že budou mít ty mladí lidé potom problémy s plodností. A četl jsem také z odborným časopisu z Anglie, že Anglie je očkovaná hodně, tam je velké procento, ale Izrael ještě víc, nedoporučují se vakcinovat těhotným ženám. A to jsem četl na vlastní oči, že tito lékaři ve Velké Británii a v Izraeli nedoporučují, aby se
tím, tou vakcínou proti covidu nechali očkovat těhotné ženy. A to mi jenom utvrdilo v tom, že mám stejný názor, pane Jiří, jako vy, že by tyto problémy těch mladých v budoucnu mohly nastat. A ono těch případů všelijakých je víc, protože třeba jsem četl taky někde, a zase je to konspirační teorie, že už je několik tisíc lidí, ne u nás, ale někde po světě, po Evropě, několik tisíc lidí, kteří zemřeli na následky injekce nebo vakcinace proti covidu Pfizerem nebo Johnson & Johnson, ale i tou Modernou. Takže opravdu já osobně jsem rozhodnul se nenechat očkovat a jsem zvědavý, co, jestli to opravdu uzákonějí, co mi na to řeknou. Tak, další tady mám SMS-ku. Dobrý večer, vážený pane Kapole, co říkáte aktuální situaci na Slovensku? Děkuji za odpověď Vašek z Jižní Moravy. Už jsme o tom tady hovořili, na Slovensku si odsouhlasili povinnost očkovat a podle mého názoru to odporuje nejenom lékařské etice a lékařským zákonům, ale i listině práv a svobod, protože povinná vakcinace je velmi, velmi velký zásah do svobod člověka. A jestliže stát některý toto odsouhlasí, tak dává jasně najevo, že na nějakou listinu základních práv a svobod zvysoka kašle. A je to signál pro to, aby se ta společnost vzedmula a svrhla vládu, která to nařídila. Zvolila si lepší ty představitelé, kteří by to zase zrušili. Je to tragický, ale fakt je ten, že ono o tom hovořilo v Polsku, on o tom hovořil i Emmanuel Macron ve Francii a okamžitě, jak řekl, že zvažují povinnou vakcinaci, okamžitě po Francii byly 100 000 demonstrace proti této vakcinaci, což tedy ti, já tomu říkám, svědkové covidovi, tak ti to odsuzovali, že jsou to hlupáci, já nevím, co ještě. Ale na druhou stranu se vůbec, ale vůbec nebere v potaz vyjádření vědců, kteří tvrdí, že vakcinovat proti covidu lidi, kteří covid prodělali a mají imunitu pravděpodobně s největší pravděpodobností celoživotní, tak je to stejně jako se žloutenkou. Člověk, který prodělal žloutenku, tak už ji nedostane, je celoživotně imunní. To je můj případ, já jsem žloutenku jako dítě prodělal a už ji nemůžu dostat, jak mi říkali doktoři. Na druhou stranu nesmím nikdy darovat krev, protože bych okamžitě tou krví přenesl ten bacil, nebo já nevím, ty zárodky, nebo co to je, protože to má v krvi. Ale já už ji dostat nemůžu. A já jsem přesvědčen, že něco podobného bude s tím covidem taky. Takže takhle to je, Vašku, z Jižní Moravy. Vůbec si myslím, že Slováci a oni i Poláci v tomto případě podlehli tomu tlaku těch farmaceutických lobby a WHO. Tak, další SMSka. Babiš si z nás dělá trapnou srandu tím prohlášením, že za této vlády nebude očkování povinné. Vemu telefon, pak se k tomu vrátím. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, já vás moc zdravím, pane Kapale. A já bych na takovou prozbu na vás, trochu to bude malinko otázka z jiného ranku, ale moc se mi líbí ty vaše čerby, ty kazana momentálně, jak čiže vlastně ty knížku o těch amerických teda, jako prezidentech. To není knížka, to musím já najít a zpracovat. Já rozumím, co dál, ale máte to opravdu hrozně hezky, řekl bych, jako to, připravený a člověk se z toho paru jako dozví spoustu zajímavých
informací a chci se právě tady mi tom mysli, je možné třeba potom v archivu samozřejmě najít de facto vůbec, de facto i ti, řekl bych, některých starších školy, myslím hlavně ten seznam, protože samozřejmě vím, že jsme toho jako hodin načetli, ale už sám prostě vůbec vlastně nevím, co se třeba jdeme tomu četli, nebo z čeho by bylo ještě jako možný třeba případě jako vybírat třeba ještě před nějakýma několika lety zpátky. To tam všechno je v archivu, stačí, když si uvědomíte, jak se to jmenovalo. Jako tady no jsou... a to je právě ten problém, že já vlastně de facto vůbec ani nevím, co všechno jste vlastně jako načetl, že jo? Ježiš. Já tyhle ty pořady, hodinové pořady, v podstatě z té historie populárně naučné, abych tak řekl, ano. Tak je dělám 7 let. No, jo, a těch pořadů, já vám třeba můžu teďka, co tady za poslední dobu, tak vám můžu říct, co tady je. Tak, křížové výpravy, kolonizace. Helejte, co tady mám napsané? Křížové výpravy, kolonizace, ano. Rytířské řády, dějiny ano. Válečnictví a největší ano. Bitvy, otroctví, ano. Inkvizice, 7letá válka, potom tam mám velikání českých dějin, národní obrození, kompletně zpracované husitství. Aha. V tom husitství mám vyjmenované a mluvím o všech bitvách, i těch nejmenších bitvách, které se za husitství svedly a i mezi sebou. A je to opravdu, ozvala se mi jedna historička s tím, že takhle zpracované husitství ještě neviděla. Já jsem si s tím dal ohromnou práci a hledal jsem to po různých archiválích a je tam třeba v husitství naprosto všechny bitvy, které se staly. Mám tam třeba bitvu někde v západních Čechách, kde proti sobě bojovalo na každé straně jenom 150-160 vojáků a přesto ji tam mám zanešenou. To je úžasný. A něco jdeme tomu z dějin, potom ještě Ameriky tam máte, myslím, že nějak jako dobývání Ameriky nebo něco takového. Ano, je tam, ano, je tam i ta americká občanská válka, ano. Je tam první světová válka, aha. Je tam skoro 34-dílná druhá aha. Světová válka zpracovaná. Je tam zpracované české obrození nebo národní obrození. Ano, jo, takže to všechno tam najdete a ono, když se pohledáte, tak se to tam najde, já vím, no. No, říkám, super, říkám, já tak se vlastně to pouštím a opouštím, že se to rozvíjí moc, jako zajímavé. Jsou tam turecko-evropské války zpracované. Turecko-evropské války, no. Úžasný, takže děkuju, tak já se zkusím to Marku určitě něco najít a určitě zase to stáhnu a pustím. Dobře. Takže moc krát děkuju a mějte se hezky. Díky, naschle. Tak, já teď došlu tu SMS-ku, co ji tady otevřu. Tak, znovu přečtu. Babiš si z nás dělá trapnou srandu tím prohlášením, že za této vlády nebude očkování povinné. Pokud na podzim ten hář vyhraje, bude to už samozřejmě jiná vláda a to se pak těšme. Pokud SPD nedostane minimálně 20%, tak tu máme po volbách apartheid jako bič. Stačí sledovat, co se děje jinde. Francie, Austrálie, Kanada. To samé bude tady po volbách. Babiš je jen loutka a bude plnit příkazy, píše Michal Střebíče. Pane Michale, máte naprostou pravdu a těch 20%, pokud by měl Tomio 20% nebo SPD 20%, přes 20%, tak se bez něj ta vláda neutilá. Protože já aspoň chci věřit, že se nespojí Babiš s Piráty, ale víme z kuloáru poslanecké sněmovny, že už půl roku Babiš jedná tajně s ODS a s tou koalicí Spolu. To znamená, že pokud by ODS, TOP 09 a KDU-ČSL dostalo tolik hlasů, že by s Andrejem Babišem a z jeho ANO dali dohromady 101, tak to by byl konec. A ono je ani není vyloučené, že se spojí Babiš i s těmi Piráty. Jenomže tam je problém v tom, že Babiš chce být premiérem a Bartoš taky. Takže pokud by dostalo SPD 21%, tak potom by byla velmi těžko skládaná
koalice bez účasti SPD. A to je jediná naše naděje a takhle to musíme všem říkat, aby všichni volili SPD, protože kdyby byla SPD ve vládě, tak vám dávám krk na to bych dal, že to mi nedopustí povinnou vakcinaci proti covidu. My jsme se o tom už bavili a on říkal v žádném případě, pokud budou moc rozhodovat, tak tomu zabrání. Ale máte naprostou pravdu, to je to samé, jak říkali Andrej Babiš, že on je proti ilegální migraci. Přičemž pokud by se přijali všechny ty pakty, tak tady ilegální migrace nebude. Všichni totiž budou legální. Jo, to jsou všechno jenom takové kličky pro lidi. Bohužel si musíme přát, aby nevyhráli Piráti, protože kdyby vyhráli Piráti a Bartoš se stal premiérem, no tak je to zkratka do konce existence České republiky jako aspoň tak suverénního státu, jako jsme teď. Protože, vemte si, teďka v té Radě Evropy jsou premiéři a ministři zahraničí, kde se schvalují různé opatření. A podle Maastrichtské smlouvy, ta byla ta původní, a je to znova opakované v Lisabonské smlouvě, podle kterých Evropská unie jede, tak tam bylo napsáno, že veškeré tyto v podstatě zákony Evropské unie musí Rada Evropy, to znamená premiéři nebo ministři zahraničí, schválit jednomyslně. To znamená ve shodě, abych řekl, ve shodě se to tam píše. To znamená, že tyhle ty státy v ústech těch představitelů mají právo veta. Protože pokud by jeden stát, jeden představitel, buď minister zahraničí nebo premiér, hlasoval Radě Evropy proti nějakému zákonu, tak je to smeteno se stolu jednou provždy. A teď si představte, že evropský poslanec Kolaja za Piráty spolu s Bartošem, který už vystupuje jako budoucí premiér, představte si, byli u předsedy Evropského parlamentu Sassoliho, taky socialista jak vyšitej, a ty plédovali, tedy podporovali, aby se změnila Evropská komise, aby změnila ustanovení Maastrichtské smlouvy a Lisabonské smlouvy, nebo Maastrichtské úmluvy a Lisabonské smlouvy, a zrušili to hlasování v Radě Evropy ve shodě, tedy právo veta, a nahradili ho prostou většinou. No to by znamenalo, že ty malé státy, které teď se brání tím vetem, tak by byly totálně v pytli, abych byl slušný. Například teď se dohodli Poláci s Maďary, že jakmile budou nějaké přijaté nebo přijímané zákony o povinnosti přijímat uprchlíky, i když to ty státy nechtějí, ty uprchlíci, oni to nejsou uprchlíci, to jsou nájezdníci islámští a je úplně jedno, jestli jsou z Afriky nebo z Arábie, tak že si budou vzájemně tyto návrhy vetovat. To znamená, že třeba Poláci už vetovali kvůli nepřijímání těch migrantů Maďarům sankce, Poláci to vetovali, Maďaři vetovali Polákům zase něco jiného, takže takhle se dohodli. A z toho mě vyplynulo osobně, když si udělá člověk analýzu, že V4 už dávno neexistuje. Z V4 se stala V2. A to je jenom spolupráce Polska a Maďarska. Je to větší tragédie o to, že jak Polsko, tak i Maďarsko jsou proamerické státy a proameričtí představitelé. Poláci tam odsouhlasili jednu velkou vojenskou základnu a dokonce se nechali slyšet, že by tam byly i dvě a že by se i na té výstavě podíleli z rozpočtu. Ale Orbán tam ty Američany chce taky, protože tady totiž probíhá skrytý boj
o ovládnutí Evropy a Američani mají doktrínu Trojmoří, že chtějí udělat pás od Baltského moře přes Černé moře k Jaderskému nebo ke Středozemnímu, jako oddělení východu Evropy a západu Evropy systémem států, které by byly nárazníkové pásmo, to znamená kanonenfutter. A Poláci, kteří mají hegemonistické snahy, tak ty samozřejmě, no ale oni je mají i Maďaři, protože mají s nima problémy Slováci, oni Maďaři chtějí připojit území, kde je většina Maďarů k sobě, protože Poláci si pamatují na Velkopolsko, Řeč pospolitou, a Maďaři na Velké Uhry. Takže Slovensko je totálně ze hry a Česká republika je téměř taky ze hry pryč. A navíc jsme se těmi našimi blbci dostali do úrovně nepřátelského státu či Ruské federaci stejně spolu se Spojenými státy. Takže my, takový prckové se Spojenými státy, jsme největší nepřátelé Ruské federace. No a samozřejmě to dostáváme sežrat. Já jsem teďka četl, že naši novináři, kteří chtějí pracovat v Rusku, budou mít velké problémy, protože oni tam nebudou chtít mít špiony z nepřátelské země. Dokonce chtějí přestat nakupovat české pivo, které se tam vyváželo ve velkém, a chtějí dovážet od někud jinud, třeba z Německa, protože na rozdíl od nás s Němci a s Američany Chile obchodují. S Němci i Američany Chile obchodují. Američanům se přes sankce, které vyhlašují, tak se jim zvedá mezinárodní obchod s Ruskem. Tam jsou sankce, žvou. Ale nedávno se překončil kontrakt na dodávku raketových motorů do raket, které zásobují ten mezinárodní vesmírný komplet ISS, tak podepsali na další dobu, asi na 5 nebo 6 let, další kontrakt na dodávání ruských motorů. Protože oni sice snažili se vyrobit něco, aby se tam dostali, ale ta trampolína je tam nedostane. Jo? Takže tady aspoň vidíme, že tyhle ty americké sankce se vůbec netýkají států, které z toho obchodu s Ruskem mají výhody. Německo, Spojené státy, ale i Francie. Ale dopadlo to na nás, nejvíc na nás, dopadlo to na Poláky, dopadlo to na Maďary. To je přesně ten úmysl. Takže, tak a teď ještě k tomu Michalovi Střebíče. Ano, Babiš je jen loutka, ale představte si, že Babiš teď dokončí Merkelová, tak on už se dokáže i postavit trochu. A teď jsme tady u problému. Já to opakuju znova, ale musím. Já se domnívám, že ano, zase vyhraje, protože po tom šílenství s covidem klesly preference, vylezli Pirátům, jenomže Piráti, jak už byli, už se viděli, že vyhrajou volby, už se viděli, že ovládnou zemi, tak neprozřetelně dali najevo, co by tady chtěli dělat. Unikly jim nějaké té pracovní maily, dokonce to práskli nějaký Piráti samotní. No a to, co s náma chtějí udělat Piráti, by bylo něco strašlivého, totální zmar, tak jim preference klesají. A naopak stoupají preference ANO. A já tvrdím jednu věc. Andrej Babiš není vlastenec, ale je to menší zlo než Piráti. A pokud opravdu SPD by dostal 20, přes 20%, a je to jediná šance na záchranu, tak věřím, že by se s tím něco dalo dělat. Protože Andrej Babiš potřebuje vládnout. A kdyby musel jít do holportu s SPD, on nechce, jenomže
vůbec se neví, jestli se tam dostane KSČM, a když se tam dostane, tak tam bude mít pár poslanců. Teď má 15. Jsem přesvědčen o tom, že se nedostane do sněmovny sociální demokracie. A on potřebuje spojence. Já jsem přesvědčen o tom, že Petr Kellner podporoval Šlachtu. Je to policejská strana. Když si najdete na internetu, si zkuste dát do vyhledavače přísaha vedení a rozklikávejte si jednotlivá jména. Tam jsou asi 4 bývalí vysocí policajti, včetně tedy Šlachty. A je to policejská strana. Člověk, který je jako já, který je honěný policajtama za minulýho režimu i za tohohle režimu, tak policajtům nevěří. A jsem přesvědčený o tom, že teď po smrti Kellnera, nevím, jestli ta jeho žena nebo někdo to je tam ještě podporuje, ale vůbec bych se nedivil, kdyby si je pěstoval Babiš, aby nemusel, aby tam měl někoho místo sociálních demokratů a komunistů a nemusel jít nuceně do koalice s SPD za předpokladu, že ANO a koalice Spolu nebudou mít 101 hlasů. Jakmile budou mít ANO a koalice Spolu, tedy KDU ČSL, TOP 09 a ODS, tolik mandátů, že z ANO dají dohromady 101, no tak se už těšme na ministryni Adamovou Pekarovou, na ministry z ODS, pana Petra Fialu, který tak miluje sudeťáky, že tady provázel před časem a ještě se tím vytahoval na tisku, když ještě nebyl v politice, Bernta Poselta a vybíral pro něj místo v Praze, kde by si mohl zřídit kancelář, jako myslím sudetoněmecký Hansmannschaft. Takže takovýhle lidi by nás potom vedli. A já bych to viděl jako tragédii. Tak jdeme dál. Tak se podíváme. Osobnost. Tak tady další. Vážený pane Vladimíre, v současné době si netroufnou nařídit povinné očkování, protože budou volby. A co po volbách? Toť otázka, píše paní Marie. Ano, paní Marie, teď jsem o tom hovořil. Pokud by byla opravdu, a jedna ji už o tom půl roku možná díl, Babiš se Fialou a s Pekarovou a s tím Jurečkou, tak pokud by dali koalice ANO a Spolu dohromady 101, tak dám jet na to, že by to zavedli. Vážený pane Kapale, moc vám děkuju, že jste se za mne Jirku Kobzi zasadil. Nebýt nás všech a Svobodného rádia, kdo ví, jak by to bylo dopadlo. Volím Jirku Kobzu, Petr z Prahy. Pane Petře, než jsme do toho začali vrtat a než jsme to začali tady v rádiu o tom mluvit, tak opravdu Jiří Kobza nebyl na kandidátce. Ta krajská organizace SPD Praha ho tam zkrátka nedala. A díky Svobodnému rádiu a vám, když jsme žádali, abyste zavalili SPD, vedení SPD horou mailů, kde žádáte, aby se Kobza byl na kandidátce, a díky tomu, že my jsme tady pokaždé s Okamurou do něj hučeli, že to je kravina, když ho tam nechce dát. On říkal, že si to rozhodne ten kraj, že on to nebude direktivně dělat, ale já mu říkám, když to máš ve stanovách, že můžeš, tak toho nakonec využil a dal ho aspoň na 4. místo. A teď se podívejme, kdo je před ním. Jako jednička tam je jakýsi mladý člověk, já ho vůbec neznám, jmenuje se Nerušil a dočetl jsem se o tom, že to je člen nějaké rady Českého rozhlasu a zároveň je to nějaký mluvčí nebo PRista biskupské konference. Jinak ho vůbec neznám. Ten je na prvním místě. Na druhém místě je
Šedá eminence SPD, pan Čížek. Je to člověk, který pro SPD dělá hrozně moc. Všechny ty noviny, které dostáváme do schránek a které oni tisknou, teďka to bylo 5 milionů kusů na podzim před volbami, dalších 5 milionů kusů, tak to je práce pana Čížka. Jinak ho vůbec neznám, ale vím o tom, že pan Čížek vehementně prosazoval, aby Kobza nebyl na kandidátce. Takže a třetí je předseda organizace pražské pan Novák. To je slušný člověk, ale zřejmě podlíhá nátlaku pana Čížka. Takže jenom díky vám a Svobodnému rádiu skutečně se nám podařilo, že Jiří Kobza je aspoň na čtvrtém místě. A protože to je dlouholetý kamarád, skvělý chlap, tak právě proto my jsme se rozhodli, že nebudeme tentokrát volit ve Středočeském kraji, ale vezmeme si voličský průkazy a budeme volit v Praze, budeme volit samozřejmě SPD, ale budeme kroužkovat jen a jen čtyřku. A znova opakuji, prosím vás, uvědomte si jednu věc. Jestliže byste tam dali tři kroužky, rozmělníte ty hlasy, protože čím víc kroužků, tím větší potřeba hlasů, aby přeskočil ty kandidáty nahoře. Protože ta kandidátka dostane, je to zaudělané tak, že ty, co jsou na prvním, druhém místě, tak ty se tam dostávají automaticky jenom tím, že se volí SPD. Ale ty preferenční hlasy, ty kroužky, tak ty jsou hrozně důležitý a čím víc jich bude na víc jménech, tím má Jirka Kobza horší pozici. Chce to jít volit v Praze a dát jeden jediný kroužek na čtyřku. A věřím, že se Jirka Kobza do sněmovny dostane. Tak já se teď omlouvám, byl tady telefon a já jsem se na něj nekouknul, takže prosím, abyste zavolal znova. Tady do Tašitás. Dobrý večer, pane Kapale, budete vyhlašovat i žebříček top 5, případně 3 hostů v soutěži? Pavel Masák, Cheb. Pane Pavle, budeme vyhlašovat ne top žebříček, ale pečlivě spočítám všechny hlasy a potom je uvedu tak, jak ty hlasy dostali se, tak je uvedeme všechny, kteří dostali i třeba jenom jeden hlas. Budeme to dělat, ano. Tak, slyšíme se, dobrý večer, už můžeme povídat. Dobrý večer. Já jsem z východného Slovenska, Petr z Žakaroviec. Chcem vám povedat, že u nás není povinné očkování, protože já chodím na dialýzu 3x týždně, jsem neočkovaný a vůbec není povinné. Ano, ano, jsou tam výjimky, když to nedovolí zdravotní stav, ano, já o tom vím. Ale nie, ja nesom na výnimku. Ani moja manželka, ani môj syn, my vôbec sa nejdeme očkovať a ani to neschválili ešte. Sú tam nejaké to, hej, ale není povinné očkovanie, že sa každý musí očkovať. Vidíte, tak, no, tady už sa to takhle psalo. No tak. No ďakujem, len toľko som vám chcel povedať. Dobře, díky, to je dobrá správa, ďakujem. Na shledanou. Tak. Další, poslední otázka, protože už máme 20. hodinu. Vážený pane Kapele, mám strach, že dva velmi pohlední muži, Šlachta a Bartoš, dokážou ovlivnit city zralých žen a ty je budou hromadně volit, píše Radek z Moravy. Pane Radku, co se týče Šlachty, tak s to bych asi souhlasil. To už jsem takové náznaky na Facebooku v těch diskuzích slyšel a nebo četl. Ale že by se někomu líbil pan Bartoš, který z každého rysu čiší jeho drogová závislost, no, proti gustu žádný disputát, ale máte pravdu. Já si pamatuju, když se objevil Václav Klaus, tak on toho sice moc dobrýho neříkal, tedy to ještě nevěděl, ale začal uspět, protože jsem slyšel z takových dvě staré paní tehdy, když šel do voleb. No, teď on je takovej hezký, ten Vašík Klausů.
No já ho budu volit, protože se, já se na něj budu dívat potom v televizi. Byly to důchodkyně, já jsem taky dneska starý dědek důchodce, ale abych si říkal, Ježíš Maria, to je tak hezká poslankyně, já ji budu volit, teda kandidátka, já ji budu volit jenom protože je hezká. To chlapi neříkají. I když možná taky někteří, ale u ženských ty emoce opravdu, opravdu hodně vládnou. Pane Radku, taky se toho bojím, ale zase na druhou stranu takových voliček nebude tolik, aby se tam pan Šlachta dostal. A co se týče Bartoše, tak já věřím, že nemá takovou podporu, jakou mu přisizují mainstreamové agentury. Tak ještě poslední SMS-ku, protože to je to tom covidu. Dobrý večer, pane Kapale. Nesmírně mě udivuje, že všichni připouští, že očkování mohou onemocnit covidem a mají prý mít lehčí průběh. Ale v tom případě jsou nakažliví, přitom se testovat nemusí a to ani v důchodáku ne. Nechápu, takže si to tu vlastně pěstuje, píše Alena z Českých Budějovic. Paní Aleno, mně to taky tak připadá. Každou chvíli, dokonce jsem četl zprávy z Izraele, a zase nevím, jestli je to pravda, nebo jestli je to nějaký výmysl, protože jsem to nečetl přímo tam na jejich materiálech, ale někde tady v nějakém článku, že ti, kteří jsou očkovaní Pfizerem, tak jsou osminásobně náchylnější k tomu, aby chytli ten covid, než ti, kteří nejsou očkovaní. Osminásobně náchylnější. A vidíme to jasně na případu těch našich sportovců v tom letadle. Ten náš lékař, který se nechtěl očkovat, je to lékař, ví proč, tak se nechal, a znova to opakuju, dvakrát testovat těsně před tím, než odlítali. Nebyl pozitivní, byl čistý, byl negativní, měl negativní test a měl na to potvrzení. A ti ostatní počkovaní tam byli, ale popravdě řečeno byli tam i někteří neočkovaní sportovci. Ale u toho doktora to ti Japonci objevili u prvního a tak ho tady pomalu upalují. Ty by ho nejradši upálili, kdyby byl středověk. A přitom on se mohl nakazit od někoho očkovaného, který to roznášel. A píše se to všeobecně. Tak tady vidíme, že oni opravdu z nás chtějí udělat nemyslící ovce, zavřít nás doma, abychom jenom byli ticho a platili. Je to svinstvo a já nespochybňuju covid. Já ho měl a nechtěl bych ho už dostat. Já jsem ho měl ošklivej. Nechtěl bych ho už dostat. Ale mám tady připravený léky a protože už jsem ten covid dostal, tak vím přesně ty první příznaky, které se mi objevily. A při jenom náznaku prvních příznaků nasadím izoprinosin a vyženu to. Já jsem o tom přesvědčen. Tak vážení přátelé, už jsem to přetáhl, já se s vámi loučím a přeji vám dobrou noc, příjemné poslouchání dalších pořadů. No a zítra od 17. hodiny je další, už jeden z posledních částí četby o Bůh synergie od Jiřího Šifrína. A od 19. hodin tady je váš oblíbený Martin Koller. Ode mě je to všechno. Přeji vám dobrou noc.